Ahoj lidi, vítám vás na mém kanále a chtěla bych vám ukázat tenhle skvělý hráškový dezert, který jsem dělala. Je 100% veganský a dělala jsem ho asi na 2krát. Všechny moje pokusy uvidíte na mém kanále a když tak, jestli chcete, tak mi můžete sem do komentářů napsat něco, co byste chtěli, ať na to natočím recept já. A pokusím se to nějak udělat, nějak zjednodušit, nakupuju převážně v bio obchodech a tak. A jestli... Ne, v pohodě. Já už asi půjdu, protože se to musí sníst a tak. Je OK nebejt OK, ale mluvit o problémech pomáhá. Poděl se o svou zkušenost a získej podporu na svůj vlastní film. Podrobnosti najdeš v popisu tohoto videa. Pojď, Ondřej! Co děláš, vole? Dobrý? Co děláš? Jsi v vodě. Jsi dobrý? Nehlu. Nehlu. Pojď, stávej. A co ti napsala? Dobrý? Jo. Je OK nebýt OK, ale mluvit o problémech pomáhá. Poděl se o svou zkušenost a získej podporu na svůj vlastní film. Podrobnosti najdeš v popisu tohoto videa. Je OK nebejt OK, ale mluvit o problémech pomáhá. Poděl se o svou zkušenost a získej podporu na svůj vlastní film. Podrobnosti najdeš v popisku tohoto videa.